kuřeny na paprice. Ozvaly se hlasy, že je nutné mít kuře na paprice. Je to oblíbená pochoutka, tak se tu jdeme podívat, z čeho ji uvaříme. Podívejte. Tak, cibulka, cibulička, potom je to kuřecí maso. Máme tady tuk, to může být buď to olej nebo máslo, na tom usmažíme cibulku, osolíme a taky, když je kuře na paprice, bude s paprikou. Tohle necháme uvařit a tady tyhle potraviny potom budou sloužit na dochucení té dobré omáčky. Ještě jsem zapomněla na vývar. Nejlepší je, když ještě vaříte kuřecí polívku, aby tam byl ten vývar a my jsme si ho tady takhle rozmíchali. Tak, jenom si to zopakujeme. Pojďte se podívat. Takže, když budete loupat nebo krájet cibuli, radši lepší je, zůstanete stát, abyste měli oči co nejdál od cibule. Potom potřebujete ostrý nůž. Chytnete si tu cibulku tak, aby se vám nerozpadla. Když budou větší kousky, nic se neděje, my tu omáčku stejně rozmixujeme. Otočím, prstíky držím a takhle si nakrájím ty kostičky. Když mě uteče nějaký velký kousek, není to jemná cibulka do pomazánky, my to všecko rozmixujeme. Tak, máme hotovo a nasypeme si to tady už do oleje a nebo do másla. Tak. A náš úkol zní zlatá cibulka, že? Do sklena nebo do zlata. Určitě ne do červená nebo dokonce do černa. Tak. A chvíličku, než se osmaží, tak zkusíme ještě nakrájet to maso. Některé děti to nemají rádi a tvrdí, že to já dělat nebudu. Ale když máte rádi maso, prostě jednoho dne to přišlo a tak, jak se naučila maso krájet vaše maminka, tak to vyzkoušíte. Zase ostrý nůž a já tady mám kuřecí prsíčka. Tak já to dělám tak, že jsem si nakrájela takové dlouhé žižaly a tady si dělám takové kostičky. Ne úplně malinké, aby jsme je vůbec v té omáčce našli, ale žádné takové veliké žižálky, prostě kostičky. Tak, podívejte se, tady ještě dvakrát krojím a mám to. Maso jsem si oprala a už tady mám plný talíř. Tak, teď počkám. Tak, cibulku máme krásně dozlatová. A teď tam dáme ty naše kousky, tak. A mícháme, mícháme. Já tady zden se podám kamošku hňapku, kdyby ještě ano. Chtěla. Ta Klára dává pozor. Zdenka míchá tak zluživě, že to asi ani nepálí. Ne, já jak se zaberu, tak. A nastupuje paprička, tak. Já jsem si teďka pustila trošku navíc, ta Klárka má pravdu. Udělám tady rukavici. My potřebujeme, aby se to masíčko vlastně takhle zbělalo. Oni se zatáhnou ty pory a aby ta šťávička zůstala v tom mase, aby bylo dobrý. Papriku tam dávám, až to maso trošku osmahnu, aby se mě ta paprička nespálila. Ona by potom nebyla tak chutná. Dobře, tak. Tak, už to tady pěkně voní, že, Kláry? Nejdřív cibulově, teďka masově. Tak, ještě chvíličku. Tak, takhle vypadá naše osmahlé maso. Teďka papriky. A když je to kůže na paprice, tak tam ta paprika by měla být vidět. Tak, no a ještě udělám Kláry krok na tu sůl, tak pozor, tím směrem, děkuji. Tak, a určitě půl lžička, tak, zamícháme, no a podle toho, jak jste doma zvyklí, buď to ten kuřecí vývar, to je ta voda v té polívečky, my tady máme kuřecí vývar a tak to takhle pěkně zalijeme a
pomaličku to necháme provařit. Kuřecí maso se neváří strašně dlouho, aby nebylo tuhé, ale myslím si, že ta čtvrt hodinka, 20 minut určitě varu je na místě. A potom se uvidíme, jak to dotáhneme do toho dobrého konce. Tak, tady máme masíčko, které se vařilo zhruba té půl hodiny. Já jsem si ho takhle vylovila a teď naším úkolem bude tady z té červené omáčky udělat opravdovou tu paprikovou omáčku. Tady jsem si nalila smetanu a mléko. No a já to tak odhadnu, že jsou to zhruba 2 polévkové lžíce, podívejte, hladké mouky. Tak 1, 2, tak ta mouka je tam na to zahuštění a já buď toto můžu zamíchat vařečkou, nebo si to tady rozmixuju. Tak, nejdřív zkusím, jestli mám všecko, zapojila jsem si to, jedna určitě ruka drží a zkusíme jenom trošku. Tak. Nebo můžete kvedlačkou, Klári, říkáte doma kvedlačka nebo škudla? Asi kvedlačka. Kvedlačka, dobře. Tady mě teďka rozmíchala tu mouku. Tak. Dobrý. Děcka, vidíte, že nejdřív se vypne a pak až se to vyndává, jo? Tak. Protože jinak byste měli kuchyň od mouky. Už jsem si to tady zase vrátila. Dám malinký hoření a už tam chvilku a poradíme Zdence, že už hoří. Děkujeme. Tak a já si to tam takhle naleju a protože tam plavou kousky cibule nebo dokonce kousky mouky, jak se to stalo, Kláry, jak se to stalo? Nevím, asi byla někde v rohu ta mouka. Jo. Ale podívejte, netlaču v koutku, já jsem totiž připravená. Tak, zase, nejdřív si zastavím. Mě už ten hrnec nepálí, on chvíli to na mě máme rozmixovanou omáčku do hladka. Už tam není ani jedna hrudečka. Ono zatím je to řídký, ale to vám řekne Zdenka, jak se to zakouzlí. A až máte rozmixováno, tak teprve si teďka zase zapneme pod tím hrncem, jo? Nemixujte to, když ten hrnec je zaplý. Zapnete si pod hrncem. Klári, ale já jsem si tu omáčku nechala trošičku odpočnout, aby nebyla úplně vřelá. Kdyby náhodou na mě prskla, tak abych nebyla popálená. Tak. A teď je ta chvíle, kdy vás nikdo nemůže odlákat od omáčky, ve hře je hodně, celý úspěch. Takže mouka se musí provařit zhruba 10 minut a ono se to zahustí. Teď to ještě zatím vypadá pořád řídké, ale nebojte, zahustí se. Tak až bude hotovo, já vás zase pozvu. Tak vidíte úspěch tady, kuřete na paprice a náš hladový kolega, to vypadá, že na nás ani nezbyde, takže ten už si nalívá. Maso můžete buď nechat bokem, anebo ho vrátíte zpátky do omáčky. A já odkládám telefon a jdu si rychle nabrat, protože jinak na mě nic nezbyde. A jinak vám přejeme dobrou chuť.